Ahoj, tohle je Lukáš. A tohle Pavel. Deskovky vymýšlíme od té doby, co jsme spolu seděli. Na základce v lavici. Většina z nich skončila v naší hlavě. A nebo na papíře v šupliku. Ale pak nás jednoho večera, když jsme spolu hlídali děti, napadl Phaser. Ten námět nám přišel fakt skvělej. My jsme si řekli, že bychom to chtěli dotáhnout až do produkce. Začali jsme se kvůli tomu scházet, ale velmi brzo jsme zjistili, že na to my dva sami nestačíme a tak jsme k tomu ještě přizvali dva naše kamarády a vrhli jsme se na to. Ahoj, já jsem Terka. Jelikož mě baví grafika, tak jsem se dala dohromady s klukama nad tímhle projektem. A nejdřív jsem začínala s vektorovou grafikou, u které jsme ale postupně zjistili, že se k tomu projektu tak úplně nehodí. No a později se mi dostal do ruky grafický tablet, na kterém mě hodně baví pracovat. A jak to dopadlo, se můžete podívat sami. Budeme rádi, když si tu hru koupíte. Doufám, že se vám bude líbit a že vás bude bavit. Čau. Jelikož už týmu jednou Lukáše máme, tak jsem taky. Když se mi kluci ozvali, že potřebuji udělat figurky, neváhal jsem ani vteřinu. Měl jsem vizi, že budu mít podložku svojí 3D tiskárny plnou armády figurek. A tak jsem spojil svoji lásku k 3D modelování a k 3D tisku a stvořil něco snad anatomicky správného, s čím se vám doufám bude dobře hrát. No, takže vlastně o co jde? Letíte si vesmírem svou lodí a najednou bum, zaútočí na vás nepřítel. Reaktor to schytal, jedna střílna taky a začíná boj s časem. Naštěstí je tu ale vaše posádka. Ta musí okamžitě začít opravovat poškozené části lodi a zároveň začít ničit nepřítele. Cílem je samozřejmě pobít všechny nepřátele. Ale není to procházka růžovým sadem, protože jsme hru navrhli tak, aby se její obtížnost zvyšovala. Vždycky nás fascinovaly kooperativky. Hlavně to umění vyvážit hru tak, aby fungovala pro dva nebo i pro šest hráčů. Taky si myslíme, že hra má být jednoduchá a že byste měli večer strávit hraním a ne čtením pravidel. Návrhy karet i figurek bychom měli. A teď přišla na řadu ta další otázka, jak tuhle hru dostat k vám hráčům. Začali jsme se scházet s různými dodavateli, ať už výrobci krabiček nebo karet. A postupně jsme zjistili, že na výrobu 500 kusů téhle hry potřebujeme docela dost peněz. Proto jsme vytvořili projekt na Hiditu, kde, jak pevně věříme, získáme dostatek lidí, kteří si tuhle deskovou vesmírnou bitvu nebudou chtít nechat ujít. Věříme, že se vám hra bude líbit. A že společně s námi poznáte všechny členy posádky vesmírné lodi Phaser. Ahoj! Ahoj.